Maladila, fanática de Jovem, o boicam, cresce na nasce, e plazuê, azik, moderada se masli, ahuá, radical de xeragem da lá nesse quilo. Judite na fanática de Jovem, o boicam. Fotogenética, o malinka. Marcinati perca. Nie da fenečka Jackie, tak to náš rozmazlinek. Taky kdo by ho nerozmazloval, když se na ní podíváte. Černý chlapeček Jasper. Dneska rád ukáže, že není žádný spáč, ale je to pěkný šídlo. Nádherná hlavička a očička. Hnědý chlapeček Jupiter. Taky už krásný rošťáček. Krásně hnědý chlapeček, plišáček, pomazlení.